mají zaparkovaný řidiči, který se nepodařilo zaparkovat v kempu nebo v blízkosti hory. Takže já jsem Milan Hron a tohle je náš Miláček. To byl takový vrak, který jsme si dali se ženou takhle dokupy. Tohle je topení. No. Tohle je topení. Poličky. Otvírací okno. Ložnice. Mimochodem obrovská. Stolek. Stolek. Obrovská ložnice. A tady? Zase skřínky. Kuchyň a takový to jsme nedělali, protože my nevaříme, takže to jsme ani nepotřebovali. Horní poličky. A poličky. No a jak se v něm spí v takovém karavanu? Spál jsem v něm, když ještě nebyl hotovej. Dneska první noc, včera jsme to dodělali, dneska jsme vyrazili na dovolenou. Já jsem se s vaším typem karavanu setkal poprvé asi před 30 lety, když na Jesenici přijeli dva takový starší manželé, přijeli tam s tímhletím typem karavanu, vyndali si ven takový zásobník na vodu, pustili si vodu, umyli si ruce a šli se do toho vyspat. A já jsem, hned se mi to jako strašně líbilo a řekl jsem si, že když bych jednou trávil důchod, tak by se mi líbilo nějaký takový karavan si prostě postavit nebo udělat nebo koupit a vždycky na jaře vypadnout a vrátit se na podzim. Úplně náš perfektní. Sem, že jo, přesně takhle to má být. Já si pamatuju jako děti, že nějaký naši známí, už nevím, já jsem byl malej, přes 50, no tak tenhle karavan je 50 let starý, ten je 1970 výroba. Takže to měli a že jsem potom po něm fakt toužil. A vždycky jsem si vzpomněl na karavan, tak jsem ženě říkal, já chci jedině ponorku. A ty jsi se zblázil. Jo, ono se tomu nějak říkalo takhle, že jo, protože to má takový zajímavý tvar. Jo. A loni, říkám, jsme na něj narazili úplně náhodně a přemluvili jsme pána, ať nám hodinu a půl počká, než se k němu dostaneme, tak nám ho podržel, no, bylo to za relativně perfektní cenu. Jasně. S čerstvou technickou, s papírama, se vším. Tak jsme to prostě vzali s tím, že jsme věděli, že to bude na rekonstrukci. Že tak to je úplně perfektní, bylo... že jste zachoval starý výrobek, no, který je teďka funkční. Že já bych řekl paráda a přeju vám hezký pobyt tady. Děkujeme. Tak tohle to je kuchyň polní. Výborně. Hned se může vařit čaj, že jo? Nádoba s vodou, jasně, postaví se a hned si můžete mít ruce nebo si natočit na čaj, že jo. Videu, jak se na to leze, jak se na to jede. Začneme vlastně nejdřív na kolenou, potom když se člověk trošku jistější, může se postavit a vlastně na tom klasicky. Tak se na to podívat. Postavit se na těžiště. Těžiště je přibližně prostřed pátvoru. Takže když začínáme, cirka v týhle polovině. We'll be right back.
Ríšu musíme nějaký vyfotit, Taťánku. Ahoj. Je to bomba, já ji chci. Je to pecka, že jo? Příští rok opět. Jo. Beru za slovo. Ty hned filmuješ. Jenom vám děkuju za to, že jste mi přidali na ní. Přidali jste mi nemálo. A jsem vám vděčná. A je mi s váma fajn.